No, věděla jsi, že tady Lemonhearts dělá v Kentarlockém paláci? Jo, to je fakt. A hlavně ty velké akce, státní večeře a tak podobně. Moondance, musíš dát přátelství šanci. Není proč, přátelství jsem dala šanci už kdysi a nefungovalo to. Nebude to fungovat ani teď. Twilight, jsi v pořádku? Ne, nejsem. A kam zase jdeš? Nevím, Spájku, ale dala jsem tomu na frak. Ten večírek pro ní byl všechno. Jaký asi muselo být, když jsem se vůbec neukázala. Ahoj, Moondancer. Tyjo, to je ale hostina. Děkuju, že jste přišli. No jasně, nemůžeme nepřijít na večírek naší kamarádky. A přijde i Twilight? Jasně. Hele, ale i tak si to užijeme, ne? Jo? No jo. Kéž bych to jen mohla nějak odčinit. Už vím, co musím udělat. A taky vím, kdo mi může pomoct. Vrátili do Ponyvillu. Pozor, pozor, pozor! To bylo super! Musíme lítat častěji, Twilight! Tady jste! Já myslela, že zhodila ručník do ringu a vrátila se domů. Letěla jsem domů, ale vůbec nic jsem nevzdala. Šla jsem si pro svou tajnou zbraň. Minuet, to je... Ahoj! Vy dvě se znáte? No jasně! Vždy dělala družičku Cadence. Vídáme se spolu, když je v Ponyvillu. To jsi nevěděla? Ha, poslouchej, a to si říkáš princezna přátelství? Twilight mi všechno pověděla. Chce to pytle, konfet a volná kopítka. Tak jdeme. Cestou se můžeme zastavit v komlíškárně. A co budeme dělat my? Jen pojď se mnou. To je stručná historie postrojů. Život a doba Marvaryho bezhříváka? Co je to? To je oslava pro tebe.